Dostal jsem informaci, že Honza jede na kole, které dostal jeho maminka. Přejet co nejpomaleji na jízdním kole přes lávku nad hladinou rybníku Zahájka, takový byl cíl jezdců, kteří se zúčastnili druhého ročníku závodu Velkopavlovická lávka. Ten uspořádali místní hasiči a postarali se, aby jak sportovcům, tak návštěvníkům druhou srpnovou sobotu opravdu nic nechybělo. Horké počasí hasili čepovanými nápoji a k ochlazení sloužila i voda z hasičské cisterny. Hlavní závod odstartoval ve 2 hodiny odpoledne a soutěžilo se ve 3 kategoriích – děti, muži a jízda dvojic na trakaři. Celkem se soutěže zúčastnilo 20 závodníků. Dnešní závod organizují hasiči Velké Pavlovice. Je to druhý ročník s tím, že jsme měli roční pauzu skrz nějaké události u nás ve městě a v jednotce. Ta myšlenka vznikla tak jako nějak kolektivně, dívali jsme se v okolních vesnicích, někde jsme viděli tady ty závody, chytlo nás to docela, potom jsme si tam to zrušili, říkali jsme si, že na okrese tu nic takového není a když vyjde pěkné počasí, tak si myslím, že je to zpestření pro tu dědinu a pro všechny návštěvníky tady, jakože Velkých Pavlovic. O záru jsem se rozdělil na plakátu tady nedaleko na rozhledně, asi tak před 3 dny. A co byl ten důvod, proč jsi se rozhodl taky přihlásit? To, chtěl jsem to zkusit. A jakou jsi měl strategii? Přeto. A jak se to udělá, abys to přijel co nejpomalej? Klid a šlapat a vyvažovat. Celým odpolednem provázel moderátor Jiří Šefr, který vtipně glosoval nejen mnohdy hrozivě vypadající pády. To je dobrá vzdálenost na to, abyste se vyměnili. Nesmíte stoupnout do vody, lávka měří 25 cm a pokud jste obdivnější, nabere to trošku logiky a přemýšlení. Kluci se s tím nějak popasují, snad. Vidíte, že soutěž je to zábavná. Kluci vám ukážou taktiku, jak se to nemá dělat. Ani muž nám odstartoval, jede velice svížnou, ale opatrnou jízdu. Taky si to ještě neskusil. Moc krásně spadl do vody. 10 na kuse. Pravidla soutěže jsou docela jednoduchá, na půjčeném kole bez přehazovačky, bez nějakého cvrčka, přejet tady tu lávku, která je 40 metrů, přejet ji v co nejpomalejším čase, tak aby se závodník nedotkl, vlastně nespadl do vody nebo nedotkl se té lávky. Nemusí to být kolo půjčené, může to být i svoje, stačí mít svoje kolo, ale bez té přehazovačky s funkční zadní brzdou nebo přední. Dnes se tu soutěží konkrétně v kategorii muží a dětí, ještě bude závod dvojic, to bude na kolečkách a soutěže ženy dneska neúčastnili, asi je na ně moc teplo. Na místních závodníků je to pár, co se mě docela překvapuje, že to děláme pro místní lidi. Je zde hodně cizích a o to víc nás to těší, že už i mezi cizí lidi se to dostává, tady ta soutěž. A myslím si, že když budeme pokračovat v tomhle tempu, tak to bude dobrá do budoucna akce. Závěr soutěže patřil jízdě na trakaři, které se letos zúčastnilo 6 dvojic. Jejich úkolem bylo přejet lávku tam a zpět, naopak co nejrychleji a ještě se v polovině trasy vyměnit. Budeme se dostat k výměně závodníků. Ale když to položíš, tak to spadne. Tohle je část, na kterou se všichni těšíme. No, neobejdeš. To už známe. Víš, podsuvní. Já myslím, že tady vidíme, že tady až dochází síly a kašlu na tebe, plavci. Na jaké ceny se mohli výherci těšit? Je to takový srandamáč, ale pro nejrychlejší nebo nejpomalejší závodníky máme nějakou památkovou plaketu a máme tady víno od místních vinařů, který je výborný v jakémkoliv době a v jakoukoliv příležitost. Vítězem dětské kategorie se stal Jiří Skýpala, hlavní kategorii vyhrál Roman Raška a nejrychleji na trakaři jeli Petr Peška a Patrik Pálka. A myslím, že tohle je první soutěžní dvojice, která to přejela a je suchá. Hej! Jdem na pivo! Blahopřeji! Doufám, že to